Vítejte v Hyundai Motor Manufacturing Czech Mešovicích. Ano, tak já jsem slyšel, že tady vyrábíte nádhernou Kona Electric s dojezdem až 484 km. Ahoj, opět vás zdravím tady zase z Nošovic a za mnou Hyundai Motor Manufacturing Czech. Tady z tohohle místečka mám samozřejmě moji Konu Electric, kterou jsem si tady pěkně tvrdě odmakal. A dneska nás tady čeká takzvaná konference Kulatý stůl na téma elektromobilita v České republice. Určitě zazní tři nejčastější otázky. Co když mi můj elektromobil v garáži schoří, když tam má tu baterku? Druhý nejčastější dotaz, a kde to táto jako budu nabíjet? A třetí, co když nastane blackout? No, co potom? Co s tím elektromobilem? Takže jsem se před 2 lety jakoby rozhodl, začal jsem sondovat a pořídil jsem si Ioniqa 2019, 250 km dojezd. Já jsem do dnešního dne na to najel 97 000 km a mám jako super zkušenost a teďka jsem čerstvým majitelem, mám zapůjčenou Konu 64 maximum a na ní jsem najel zatím 15 000 km, takže se mi zdvojnásobil dojezd 490 kilásků. Takže já patřím k těm obdivovatelům, že já už bych jako zpátky nešel. Ta okamžitá energie, já taky, když občas někoho vozím sebou, tak jsou jakoby z té rychlosti. Jo. Ale tyhle ty auta ala 200-250 koní, tyhle ty prostě Ioniqy, Kony, tak jakmile tam dáte ten sportovní režim, tak ta energie pro mě, to je prostě něco neskutečného. Už nedostávám tolik pokut za rychlou jízdu. Člověk potřebuje stihnout ty moderace, kšefty. Předtím jsem měl Hyundai i40, krásný auto, a tak jsem to tam prostě solil, že jo, turbodiesel, a jel jsem a žhavil jsem to. Ale teď si to zase užívám a ač ty elektromobily jsou dobré jezdit maximálně 120, 130, tak mě najednou prostě ta 120 jako nevadí. Ahoj, zdravím vás opět z Nošovic. Hoří mi to auto, kde to nabiju a co když blackout? Co když mi to... Dneska budeme odpovídat...